Ahojky, já vás všichni zdravím, dnes mi přišel balíček od My a já jsem strašně nadšená, protože jsem dostala úžasný dárek, který vám ukážu na konci tohoto videa. Takže co jsem měla v balíčku? Měla jsem tam spoustu katalogů, která jsem si objednala. Dárek Violetu parfém, na který se těším, tyhle ty Ultimate rtěnky, jsem na ně fakt zvědavá, ten multistick, jo, tady ten blendíček, pak ještě tady tu úžasnou rukavici. Tak, dál tady mám náš hit, aktivní pěnu, tadyhle něco na skvrny, tadyhle do záchodu, čistící gel do odpadu. Samozřejmě, pokud jste blondýnky, tak určitě oceníte tuhle řadu, která je proti žloutnutí. Omegu, arginin, ten je teďka v sadě s vitamínem C. Pak antiparazit novinka, probiotik novinka, D3, kolagen a tadyhle oxy aktiv na skvrny. Pak tady mám Venotonik, populární, samozřejmě jsem měla spoustu těch konfetů a ubrousky na odstranění make-upu. Takže to je asi všechno, to je celý můj balíček a já se budu těšit na recenze a vaše balíčky ve skupince. Zatím ahoj! A tady na mě ještě čekal vzkaz. Pak tady je zmiňovaný dárek, o kterém víc informací v popisku videa.